space if he's out of the shield. Mm-hmm. Nikde nejsou skřípnutí do dveří. Ne. Oh, Julie. Tady se dají pěkně zahádnout. Se tady jim dají dezinfekci, pěkně pozitivní síly. Najgore nemá kamery ani retrovizory. No? Ne. Ano, ne. To je pravda. Ne. To je loše. I zrcadla? Nemá nič, ne. Nič tak, ne. To je na Desiru taky, viď? Tam nic není. Taky není, viď? Ne. Hm? Jo, víš proč? Máš totiž vládu nad dveřma. Takže se nepočítá, Němci nepočítají s tím, že někdo bude dobíhat vlak, když už má zavřený dveře. Ale ono to na Pershingu taky nemáš a nemáš vládu nad dveřma. I staré české lokomotive no. Taky nemají kamery. Nemají jisto. Je zrcadla. Česká lokomotiva. Škoda Pilsen. A škoda. Já máš si na za ty náce nikada vidím, Baška je slako. Z Budějovic do Písku jedeme. Thank you.